Tak dobrý den, už od minulé přednášky máme takový ty systémy zajímavější než ty klasický. S Martinem Hromčíkem jste měli systémy s dopravním spožděním, doufám, že se vám líbí. Já jsem ještě jeho přednášku teď ráno doplnil jedním zajímavým příkladem, že jsem přišel pozdě. Což... A my to budeme mít systémy nelineární. To můžete si myslet, že je to divně postavený kurz, jako bychom měli kurz o slonech a, a, ne, a krátce zmínili neslony, všechny ostatní případy, ale ono to tak úplně není. Jednak není teda pravda, že všechny systémy na světě jsou nelineární. Jo. Vůbec nevím, jestli svět je lineární nebo není, když ta základní rovnice Schrödingerova je vlastně lineární, jo, ale. I v praktických případech je mnoho systémů, které jsou prostě téměř perfektně lineární. Když jsou velké hmotnosti například, tak tření nehraje roli. Na druhou stranu, když je něco malinkatýho je v nějakém světě jako vášky na tom, tak tam zase nehraje moc roli ta hmotnost a je tam povrchový napětí, jo. takže je to fakt různý. Nicméně hlavní důvod, proč se zabývat lineárníma systémama, je ten, že to je lehčí. A někdy je to trochu, jako když ten člověk ztratil klíče a hledá je na ulici a druhý se ho ptá. Ty jsi tady ztratil klíče a on říká: Ne, já jsem je ztratil vedle v průchodě. Tak proč hledáš tady? No, tady pod lampou je víc světla, v průchodě je tma. Jo, tak. Ale nicméně se to, se to často daří. Jo, i ty úlohy záží i na úlohách. Tak teď si ukážeme příklad, který jste viděli v jednodušší verzi. Kivadlo obrácený s jedním ramenem máme v laboratoři když jsou ramena dvě, je to těžší k řízení a když jsou tři jako tady, tak je to ještě těžší, když ještě před pár lety se to vůbec neumělo, ten hardware to neumožňoval, tak tohle je typicky řízení, má to udržet v horní poloze a vystačíme se s linearizací v okolí toho pracovního bodu, když ta výchylka není veliká. Vidíte, že do toho strká a docela dost a daří se to. Tak to je sice nelineární systém, ale lineární řízení fungovalo. <kly> Stejný systém, ale chceme ho vyšvihnout nahoru. Na začátku byl dole a chceme ho vyšvihnout nahoru. Tak to už žádnou lineární metodou nedokážeme, teď to bude ještě jednou zpomaleně. Vidíte, že to je docela složitý proces, jsem tam, říká se tomu, nebo jedna z těch metod je pumpování energie, že se do toho pumpuje energie. tak tahle úloha by lineárním řízením nešla. Nedá se to prostě vůbec myšlenkově linearizovat. Ale když to spadne dolů, tak je zajímavý, že i pak, pak je důležité řízení, protože takhle to vypadá, když je to řízený. Zpomaleně. Pustíme to dolů, ale stejně ten regulátor to řídí a celkem rychle se to ustálí. Taky nelinární úloha. A když to nebude řízený a půstě jenom to vypneme, tak se podívejte, jak to složitě tam funguje. Téměř chaoticky ono to sice tření nakonec zastaví, ale kdyby nebylo tření, tak je to, myslím, dokud se dokázáno, že to je chaotický proces. Deterministický chaos. Tak Může se i tohleto někdy hodit, ale mám ještě praktičtější příklad, a to je parkování. Normální parkování, jako já jsem teď před chvílí parkoval tady na dvoře, protože nám někdo stojí na místě katedry, tak to bylo obtížné. Jo, tak tady teda je, parkuje automat, ale ta, myslím, řidička musí jenom řadit dopředu, dozadu. Na té automatice. A to, kdyby tam bylo dost místa a ona mohla jenom couvat a, a za, zarovnat se, tak by to byla lineární úloha. Ale to většinou nejde. Je potřeba za chvíli jet dopředu a pak třeba zase dozadu a někdy moc krát. A to už je, to už je nelineární. Když tam ještě jde nějaký chodec, tak... Samozřejmě ty automaty jsou strašně opatrný, jo? Řídí řidič někde v Itálii, tak je to bank bank kontrol. Zastaví se od toho auto vzadu, zastaví se od toho vpředu, jo? jo. a teď jsem to teda, pro, teď se muselo zařadit až dopředu a ještě teda dozadu, jo, tak je to několikrát, několikrát jsem tam a důvod je takovýhle zajímavý, dá se vysledovat i do nějakých rovnic. Úplně jednoduchý model a jenom, jenom kinematický, žádný síly nebudeme brát v úvahu, jo. Tak stavový popis použijeme, Jo? Ne, to ne. Ono. když se to někdy se to přepne do jiného módu, ale snad ten, ten taky vidíte. Jo? Takže takhle máme auto, čtyři kola, přední se otáčej, xová uh, X a Y souřadnice, nebo teda X1 a X2, tadyhle bodu středu zadní nápravy nás bude zajímat, to budou dvě stavové veličiny a další stavová veličina bude úhel, pod kterým se to pohybuje, a zimu, jak říkají vojáci, a vstupní veličina bude rychlost dopředu nebo dozadu, a tenhle úhel natočení kol, jak úhel volantu třeba, který eventuálně přes nějakou funkci může být ještě na to natočení kol, tak to zanedbáme. Jo. A můžete si to rozmyslet, a na příkladových slajdech je to trochu podrobnějíc, ale je to tady systém při tomhle zjednodušení třetího řádu, a tady jsou tři nelineární rovnice, jedna je lineární, tyhle jsou nelineární dvě, které ho popisují. Někdy se ještě tam uvažuje rychlost těch zadních kol nebo jejich úhel, tak pak je to složitější, ale většinou nám nezáleží na tom, kolikrát se který kolo při parkování otočí. Na to, to, není, to není zajímavý při tomhle manévru. Jo? A když se na ty rovnice podíváme podrobnějc, tak já vemu tu druhou a vypočtu z ní to U1 formálně. Jo, takže to bude, že... Prosím, kontrolujte mě, je ráno. U1 bude, bude x2 stečkou, což je rychlost ve směru nahoru, nebo tam, tam, s tou osou lomeno, ten kosínus je tam, že ne, lomeno sinus, jasně je to nahoru, tak je to sinus a jak se jmenuje ten úhel x3. A když tohleto u dosadíme do té první rovnice, tak dostanu, že x1 s tečkou je tohleto u, tak ho tam dodám, x2 s tečkou, lomeno sinus x3. No a teď tam bylo krát kosinus x3. Když to upravíme, přenásobím to sinus x3, tak dostanu, že x1 s tečkou krát sinus x3 a tady napravo bude x2 s tečkou krát kosinus a já to dám taky nalevo, takže s mínusem x2 s tečkou krát kosinus x3 rovná se nule. Nevím, kolik jste toho přesně ve fyzice měli z mechaniky, ale tohleto je tam velice známá věc. A je to prostě další podmínka, která v těch rovnicích byla, ale není vidět a říká nám, že ty dvě derivace těch dvoustavových veličin nejsou úplně nezávislí, musí splňovat tu podmínku. V těch rovnicích to je, ale ne, úplně byste to neviděli. Je to daný tou kinematikou toho auta, je to daný tím, že to auto se nemůže pohybovat úplně jak chce kvůli tření, kola nekloužou do strany. Kdyby bylo úplně na dokonalém ledu a kouzlko, mohli se pohybovat i do strany, tak je parkování jednoduchý, prostě, nebo ty auta, co mají ty otáčecí kola po 90 stupňů všechny, tak parkují hezky. Jo, tak to jsou ale jiné auta. A obecně v mechanice se to jmenuje Fafova podmínka. Slyšeli jste to? Asi ne. Nevadí. Další slovo je neholonomický. Ten systém je neholonomický. Protože má tohle v omezení, a to obecně v mechanice znamená, že koncový stav záleží, kromě jiného, taky na tom, jakou dráhou se do něj dostanete. U lineárních systémů nebo i u těch holonomických, nelineárních, nadráze nezáleží, jste na tom konci, tak ten stav to všechno obsahuje. Představte si příklad jiný jednokolku. To je takový takhle a tady stojí člověk jo, a šlapé nějaký cirkusák, ale u nás na že to mají taky a dost lidí na tom jezdí. A představte si, že má ventilek tady, když jo, v čase nula má ventilek přesně dole. A teď, když popojede rovně dopředu a vrátí se, úplně stejně rovně po tamý dráze, tak ten ventilek na konci bude zase, kdyby jsme vzali za stavou veličinu taky ten úhel toho kola. Jo, dostane se tady. Ale představte si, že objede kolečko dopředu a dostane se na to samé místo, ale potom podle velikosti té dráhy ten ventilek může být kdekoliv. Nahoře, náhodou třeba taky dole, ale to jenom, jo, když by byl zase dole, tak tu dráhu o trošku zvětšíte a už bude jinde. Tak to je neholonomický systém. Proč jsou lineární systémy, proč se s nima tak snadno pracuje? Pomeňte si, jaká je definice lineárního systému. Co musí splňovat systém, abychom řekli, že je lineární? Určitě to vědí všichni, tak jenom, jenom já jsem to zapomněl. Víte, že já fakt špatně slyším. Už mám objednaný na ale zase mi řekli, že mi to nepomůže v posluchárně, jo, no, tak nevím. No. Takže co? Prosím? Superpozici, to znamená, superpozice je co? Aditivita a multiplikativita. Jo? ten systém je aditivní, to znamená, jestliže na nějaký vstup reaguje nějakým výstupem a na jiný vstup reaguje nějakým jiným výstupem, tak když do něj dáme vstup, který bude součtem těch obou předtím použitých, tak dostaneme výstup, který bude výstupem těch předtím použitých. A multiplikativita je, když je to dvakrát větší vstup, tak bude dvakrát větší výstup, ale jinak stejný otvaru. Další který, kterou jste možná neslyšeli, ale nejspíš jo, je to taky, je to, méně se o tom mluví, ale je to takzvaná věrnost frekvence. Jo. Lineární systém, už do něj dáte vstup o nějaký frekvenci, sinusový signál, tak na výstupu dá sinusový signál o stejné frekvenci, eventuálně po, nebo po proběhnutí přechodového děje. V tom přechodovém ději se ještě objevují jiné frekvence, ty vlastní frekvence toho systému, a když je stabilní, tak odeznej a v ustáleném stavu je věrný. Prostě Jo vstup na jedné frekvenci nemůže ovlivnit výstup na jiné frekvenci. Naopak se ví, to jste si nelineární systémy můžou měnit frekvenci a taky se k tomu používají často. A já mám tadyhle modílek. Sednu si. No tak co je? Jo, to je opačně. tak to udělalo kopy, ale co se mi teda odvírá? Nic. To je jednoduchý systém, ale je tam moc krát. Já to teda možná nejdřív takhle jako... Třeba tady. Řízení stejnosměrného motoru, jednoduchý model takového motoru, třeba budeme mít točí nějakou anténu velikou. Tady je k tomu regulátor a je tam nelinearita typu saturace. To znamená, výstup regulátoru je omezený, v určitém pásmu je lineární a nemůže dát větší napětí než něco a menší než něco. Takže je tam takováhle nelinearita. První, to je takzvaná statická nelinearita, nemá žádnou dynamiku, ale omezuje jen ty velikosti. Tak takových tady budeme mít spoustu a vedle budeme mít stejný řízení bez té saturace. Tak znovu. V prvním případě, nebo já zkusím nejdřív udělat simulaci, jestli je všechno v pořádku, snad jo. V prvním případě vemu vstoup typu rampa. Pošlu to rampu. A podíváme se na ten případ bez saturace, na ten lineární. Co je? Neumím kliknout dvakrát. Žlutě je ta vstupní rampa a vidíte na výstupu, ten systém je dobře lineárně navržený docela, po přechodový hojevu ji sleduje, s nenulovou ustálenou odchylkou, ta je tam proto, proč je tam, proč vidíme tady, že tam musí být. Je tam jeden integrátor v té vodevřené vazbě, ale druhý tam není. Jo. Kdyby tam nebyl ani ten jeden, tak to nesleduje vůbec, ale tom motoru je jeden integrátor. Tak. Jak bude vyp... no, to nechám. Jak bude vypadat reakce toho nelineárního systému? A teď nevím, která je která. je podobná. Tadyhle ta odchylka bude trošku větší. Je to... Nebo jsem vzal ten samý obrázek. Tak znovu musím to udělat. Jo. Tak tohle je ten případ. Nelineární a tohle je lineární. Teď už to víme, tak je to, je to velmi podobný Vysvětlení je, když se podíváme na to, co s tím opravdu udělala ta nelinearita, když se podíváme na akční zásah, tak fialo, e, žlutě je ten lineární případ, tohle si přál pustit do soustavy ten regulátor a ta saturace mu to jenom tak trošku ořízla. Prostě, tak to zrovna bylo. Ten signál, co do ní šel, nebyl ještě tak veliký. To je saturace plus minus jedna, takže tady dnešní zásah byl jenom o málo větší než jedna, a malý. Takže není divu, že ten výstup je hodně podobný. A teď do toho pošleme sinusový signál. Jenom sinusový. Zapomeneme na tu rampu. No, tady bych si asi měl. Jo, on se mi tam vrátil, tak já zkusím nějaký jiný solver, jestli se tomu pomůže. O, je to o něco hezčí. Takže žlutě je ten sinus, což co šel a fialově je výstup. Kde vidíme to, o kolik se změnila amplituda, na jakém grafu? Ne? Buď mi to říkáte hrozně potichu, anebo... Amplituda se zjevně zmenšila. Jak bych to vypočetl, kolik nebo kde bych to viděl? Je to, hrozně, je to hrozně lehký. Tak zvedneme ruku, kdo to ví, všichni. Tak se už nebudu ptát na bodého grafu amplitudové části a změnila se asi taky fáze, a to bychom viděli na té fázový. Jak byste to vypočetli? Kdybyste vzali přenos dosadili za S je omega a za omega byste dosadili tudle tu frekvenci a aby vypočetli, toho byste komplexní číslo, vypočetli byste absolutní hodnotu. Jo? Takže není jenom stejnosměrný zesílení, ale je taky zesílení na jedné konkrétní frekvenci a to je tady. Tak, co ten nelineární případ? Já si to dám doleva. Nevím, jestli vidíte nějaký rozdíl. Řídka jsou stejný. Dá se o něco menší ten lineární, ale je to neznatelně. Jo, podíváme se na vstupy. A no vidíme, že tady to ta, ta, ta uřezala o trošku víc. Žlutý je vstup tady do té soustavy a fialový je tady do té. Tak může za to, má to nějaký malý, malý vliv. To, to tady zatím neukazuju. No a co když teďko teda tam pustíme v obojí? Co když tam pustíme současně no, součet těch dvou signálů? Tak lineární systém by měl dát součet těch dvou výstupů. Jo, jo, jo. Tak je to součet těch dvou výstupů, nebo není? Tohle je, je, vstup, je preference a tohle je výstup. A ten vstup se skládá z rampy a sínu. A tohle je určitě po vodeznění přechodového jevu rampa. A tady vidíte, že trošku zvlnění to je. To je tím, že to zesílení bylo hrozně malý. Jo? Hrozně se to zeslabilo. Tak já buď zvednu amplitudu, anebo nebo přiznáte, budete mi věřit, že to je zvolněný. Vidíte, že to je trošku zvolněný. Je tam v oboje. Říkalo to tím součtem prostě. Nebo já ji já zvětším sválně, já zesílení zvětšit teď nemůžu. Jo, ona vlastně, já jsem to asi neuložil, jasně. Tak dáme amplitudu 5. To bude lepší. Tadyhle teda reakce na ten sinus, no, to se, to se moc nezměnilo. Jak to vypadá tady? Jo, to už je vidět, jo? Takže tohle je referenční signál, na ramp, k rampě je přičtený sinus, tady je nějaký přechod a odsud už to sleduje ten sinus na té rampě s nějakým spožděním, s nějakou odchylkou ustálenou. Neboli tady je to lineární systém, funguje aditivita, jsme vyzkoušeli. A funguje taky věrnost frekvence, protože frekvence vstupu a výstupu je stejná. To, co se liší, je amplituda a fáze. Frekvence ne. No a jak je to tady dle toho, toho nelineárního? No, tak co vidíme v tom, u toho nelineárního? Za prvé, to vypadá, že ta frekvence tam není vůbec na tom výstupu. Že neprošla, ono je to tady, jak se to spojuje, tak to tak může vypadat. Podíváme se pak na to bez toho vstupu. A za druhý, je to teda rovný, nebo skoro rovný, a za druhý teda se změnil ten úhel. To znamená, už to nesleduje tu, tu rampu, která je tady dle. Jo? To znamená, na nulové frekvenci se to chová jinak než předtím a přidání něčeho na frekvenci nenulový změnilo výstup na nulové frekvenci. Tak to teda není věrná frekvenci. Jo? Vstupní frekvence ovlivnila výstup na jiný frekvenci než byla ta vstupní. Jo? a neplatí ta aditivita. Já to mám, možná ono to bude lepší vidět. Ježíš Maria, já jsem si ho ne... No, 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 jsem si s tím hrál a ne... Tak mějte chvíli času, já jsem si neuložil minulý model, tak já když vemu... tady si dáme. Výstup na rampu toho, lineární, toho nelineárního a výstup na ten součet. Jo, tak vidíme, Trošku se to vlní, něco se tam protlačilo, já teď nevím, jaká je to frekvence, ale rozhodně se změnil úhel té rampy. Takže ten sinus změnil chování výstupu na nulový frekvenci. Ještě se můžeme podívat, jak to vypadá ze vstupama. To je tady dle. Jo, tak tady dle ten lineární vstup by byl nějaká rampa s přišteným sinusem s malým, s malým sklonem a tady to ořezává teda podstatně. Jo, tak proto ten výstup je skoro bez té frekvence. Takže to byla ilustrována ne, nevěrnost frekvence. Dobře. Nelineární modely jste nějaký v SSI měli, a snad jste taky měli, měli v obecně rovnici nelineárního systému. Radši se používají stavové rovnice, protože žádný jiný téměř neexistují. Jo? Frekvenční metody fungují špatně nebo vůbec ne u nelineárních systémů a to, to, je prostě proto, že aby fungovala frekvenční metoda, tak výstup a vstup musí mít stejnou frekvenci a vy můžete porovnat amplitudu a fázi. A když je na výstupu jiná frekvence, tak jak chcete používat frekvenční metody. Jo. A ty stavový jsou podobný, x tečkou rovná se a je to funkce nějaká nelineární obecně stavu x, vstupu u a tohle můžou být vektory, jo? že je tohle vektor, tak tohle je prostě vektor těch funkcí a tak. A někdy se tady ještě dává, že to je ještě zvlášť funkce času v času vyproměný, ale v nelineárním světě to nemá skoro cenu, protože je jednoduchý trik. Vy si ten Čas můžete můžete ho považovat za další stavovou proměnou. Čas běží lineárně, takže to by bylo nějak, nějak takhle. Jo. A řeknete, ten stav je další a zahrne se sem. Jo. Tak u, u lineárních systémů v čase proměný, který teda mít nebudeme ani trošku, ale je to veliký rozdíl, ale tady ne. hezky se, hezký nástroj, pokud je to systém prvního nebo druhého řádu. Jo a to byl vstup a výstup, teda je zase, zase nějaká nelineární, jiná nelineární funkce G od stavu od U. A ten případ, že tady je AX plus B, no tak to je zvláštní případ té funkce F pro lineární případ. Podobně tady. Pro nultej a druhý řád moc hezky se takovýhle systémy popisují fázovým portrétem. Viděl jsem něco takového v, v minulém předmětu. Měli jste to? Jo, tak já to jenom budu letmo ilustrovat. Je spousta různých programků a aplikací na webu, tak tadyhle mám nějaký. Ze slajdu tam funguje ten. Vybereme si druhý řád tomu. Co to je? Teďko. Jasně. Tak si tomu říkají systém. Systém je druhý řád a, a nesystém je první řád. A něco si tady vybereme z toho. třeba netlumený kivadlo. No, tady máme rovnice netlumeného kivadla. No a teď, prosím, nevidíte nic. Dobře, tak já už hned to napravím. Jo? Dobrý. No a teď co? Takže tady mám připravenou, připravenou abych nakreslil fázový portrét toho netlumeného kivadla. Vodorovná osa je úhlová odchylka, svislá osa je úhlová rychlost. A já když někam ťuknu, tak tím určím počáteční podmínku a ten solver začne řešit ty diferenciální rovnice v čase a bude tam vykreslovat tu trajektorii, jak se ten stav pohybuje. Jo, tak když počáteční podmínka bude 0-0, tak to nám někde tady... Tak to neumím vysvětlit, proč se jich tam najednou objevilo hodně... Jestli pak to jde nějak vymazat. No to nevadí, tak jako by ty čáry tam nebyly. Jo? Tak když dám tu nulovou počáteční podmínku tady, tak to v ní zůstane. Když to vysí dole, tak je to ekvilibrium. Když dám nějakou jinou, když to trošku vychýlim do strany, ale necvrknu do toho, nepřidám tomu rychlost, tak se to bude, tak to bude kejvat sem tam se stejnou amplitudou. Jo, protože tady máme teda souřadnic, tady máme úhel a, a rychlost úhlovou, tak je to vlastně takováhle nějaká elipsa nebo něco takového. Jo? Když bude ta odchylka větší, bude to kejvat víc a tak. Pořád nepřidávám rychlost. A teď to zkusím nastavit až nahoru, do tý horní, takže kdybych se tadyhle trefil do, do pí, což se ale, což se samozřejmě netrefím a tadyhle už jsem to přehnal a z toho píto v každém případě, pokud to neudělám úplně přesně, kdybych to udělal, tak by to nám zůstalo, ale protože se netrefuju, tak to spadne a buď na jednu stranu, jako tady a tady už to padá na druhou. jo. A stejně tak, když budu zvětšovat, když nechám tu odchylku dole a budu do toho cvrnkat, jenom budu počáteční rychlost nenulovou, tak se to bude, bude chovat podobně. Jo? No a když bude to nějaká obecná počáteční podmínka, tak se to, co znamená tato vlnovka, že si je několikrát, že se to točí, točí pořád. Jo? Nezapomeňte, když je to uzavřený, tak to kejvá, a když je to ta neuzavřená křivka, tak se to točí to kivadlo pořád okolo. Není to zajímavý, že to není reálný. Takže já bych dal, já totiž nevidím tlačítko na jiný model, jakože se mi ho vůbec, asi musím tadyhle dát, jasně, a dáme tlumený kivadlo teďko tady už nějaký čáry zase jsou z minula, tak když začnu jako tady, tak se to bude kejvat, ale bude to ta spirála a bude se to ustalovat třením. A ten solver nakreslil i část křivky proti směru času. Jo, takže kdybych to třeba tadyhle začal, tak by to dopadlo stejně a tak. A výhoda tohoto toho zobrazení je, že tam vidíte všechna řešení najednou. jednou. Jo, tady se to třeba dokejvlo, dokejvlo, nebo skoro to zastavilo a pak to šlo takhle, vidíte, že těch ekvilibrií je víc, jsou o, o dvě pí vždycky, je to pořád jako je dolů, ale je to o dvě pí posunutý a, a takhle si s tím můžete hrát a můžete si tady určitě sporet, jestli s tím je to hrozně zajímavý. Nějaký budeme tady mít ještě. Když je to systém třetího řádu, tak tohle to jde v prostoru, už to není tak pohodlný a pro ty vyšší to bohužel nejde, ale pro druhý řád je to užitečný nástroj. Takže fázový diagram. Jo a ještě ty čárky, co tam byly předtím, tomu se říká vektorový pole, ty tak jako předvypočítaně ukazují, kde jaký asi budou derivace tečen těch křivek poblíž těch bodů. Uhum. Tak a teď, se, teď si ukážeme pár zvláštností dalších, které nejsou. Já se omlouvám, mně padají kalhoty, což není, není vlivem módy, ale asi jsem přece jenom zhubnul. Trošku, asi ne. Tak. Tohle je systém třetího řádu, asi nejpopulárnější vůbec, takzvaný Lorenzův atraktor. Je třetího řádu, tak ten fázový prostor je trojrozměrný a tohle je jeho dvourozměrný průmět. A meteorolog, meteorolog Lorenz americký, když si spustil tu lavinu zájmu o deterministický chaos tím, že studoval na tomhle modelu vlivy počasí. Je to nějaký napr tak zjednodušený, že, že to ani jako nestojí za úvahu, ale model počasí. Jo. Je to něco takového, jako když si vemete džbery zavěšený na, na kole, který se otáčí a v těch džberech je voda oni mají díru, takže vždycky to teče z jednoho do toho pod tím. Jo. A takový nějaký jako hodně zjednodušený model prostě. a zajímavý na něm je to, že je velice závislý, velice citlivý na různých věcech a jedna je citlivost na parametrech, že když se malinko změní jeden z parametrů, tak se totálně změní to chování. No, co je? Tady teda máme tři rovnice a tady v té druhé je nějaký parametr r A když je 20, tak to funguje tak, že je, je to stabilní, že třeba z těchto počátečních podmínek to jde takhle v tom trojrozměrném prostoru a nakonec to skonverguje k tomuto bodu. Jo. A když ten parametr trochu, trochu změním z 20 na 28, takže stejných počátečních podmínek se to začne chovat takhle divně, že se to jakoby taky blíží tomuhle tomu, chová se to podobně, ale pak se to najednou rozhodne utvořit tady ještě nějakou jinou větev. A teď se to, teď se to takhle otáčí kolem týdle nebo kolem týdle a tady si to jakoby náhodně, není to náhodně, ale, ale v malých parametrech si to vybírá, do který to zrovna skočí. Jo. To je takzvaný ten podivný atraktor. Ta podivnost je v tom, že se nedá odhadnout prakticky, do který to půjde. Nějaký atraktor tam je, nějaký tvary to tvoří, tohle je atraktor takový ten nepodivný, normální, Ho prostě to přitáhnul a přitahuje to k sobě a tohle jsou dva, který se o to, se o to perou. Tady jsou k tomu ještě nějaký obrázky, které říkají, jaký ještě další možnosti, možnosti jsou. Tak to je, může mít lineární systém, může být velice citlivý na malinkou změnu parametrů, ale to, co ve skutečnosti ten Lorenz tehdy objevil, tak byla neuvěřitelně velká citlivost na změnu počáteční podmínky. Vám by právě tu historku, jak to bylo, neznáte. Dělal model počasí s tímhle jednoduchým modelem, měl nějaký počítač, Staré ještě, bylo to v 60. letech nebo kdy, a výsledek si tisknul na tiskárnu. A na tu tiskárnu si tisknul čísla, a teď si budu vymýšlet na deset desetiných míst, ale ten procesor pracoval na víc, řekněme na 20 desetiných míst. Jo. A odešel na oběd a vrátil se, chtěl vidět výsledek, protože počítač byl malý, tak experimenty trvaly dlouho a najednou přišel tam a zjistil, že mu před půl hodinou došel papír. Takže nemá o tom vůbec záznam. Jo. No tak vzal ten papír po té půl hodině, přečet si ty čísla. Jo, ne, ne, ještě je to jinak. Přišel, papír mu došel, záznam neměl, ale na, na obrazovce viděl, že je hezky, řekněme. Jo, ta předpověď na tu dobu byla, že je hezky. A on to ale chtěl mít vytištěný. Tak začal v tom místě, kde ten papír končil, jako počáteční podmínku dal ty čísla, co byly ty poslední a spustil to, spustil to dál. A ve stejný době, kdy to mělo skončit, najednou mu vyšlo, že je vošklivo. Jo? Tak nad tím koumal a zjistil, že to bylo proto, že tu počáteční podmínku zadal jenom na těch vymýšlím si deset desetinejch míst, než to ten počítač měl nějakou jinou, která se lišila na těch dalších deseti místech, až do těch dvaceti. Jo, takže prostě malinkatá změna na dvacátém desetiném místě způsobila úplně jinou, jiný počasí. Z toho je ten, ta metafora, že má vnutí křídla na jedné straně, motýlího křídla na jedné straně země koule může způsobit uragán na druhé straně zeměkoule. Neboli malinká věc. V lineárních systémech malé příčiny mají malé následky a velké příčiny mají velké následky. A v nelineárních systémech ne, tam můžou mít i malé příčiny obrovské následky. A tady to máme. Modře a červeně máme simulaci nebo trojrozměný fázový diagram v obou těch a ty počáteční podmínky jsou různý a ty modrý se od těch magenta, no, tak fialových nebo jakých lišej od 10 na minus 15. Jo. Ze začátku to funguje stejně a najednou v delším čase to začne fungovat úplně, úplně jinak. Jo. Rozštěpí se to a v obě ty řešení se chovají jako nezávislé, ale mají trochu stejný charakter. Jo, tak to je tady ta, ta zjištěná šíleně velká citlivost, která říká, že jak jsou ty filozofické úvahy o tom Maxwellově démonu, že kdyby byl démon, který by znal naprosto stav celého vesmíru v jedné chvíli, všechny souřadnice všech částic a rychlosti a úplně všecko o tom vesmíru věděl, tak by vypočet Naprosto přesně celou další historii ve smíru, se vším všudy s náma a co se s náma, s každým stane a tak. To byl ten absolutní determinismus. A ty druhý říkali, že to takhle není možný, že to musí být nějak jinak. Jo. A tohle do toho přináší ještě třetí rozměr, že i kdyby to ten démon teda teoreticky věděl, ale chtěl to prakticky spočítat, tu budoucnost, takže by ji nespočítal, protože kdyby tam měl nějakou pidi malou chybičku v těch podmínkách, nebo nepočítal s absolutní přesností, takže by to, že to nefunguje. Jo? To znamená, to je ještě něco jako, že je to prakticky to deterministický není. Teoreticky jo a prakticky ne, tak je to vlastně téměř třetí filozofický názor na ten problém. Všechny, zabývali jsme se dost nestabilníma systémama, a všechny takové utíkali do nekonečna, buď exponenciálně, nebo se to exponenciálně rozkmitávalo, ale byla tam exponenciála. A teď myslíte si, že exponenciála roste rychle? Co roste rychleji než exponenciála? Prosím. No, tak to by byly nějaký, ale tam jsou pořád ty exponenciály, že jo, jako nějak, jo. No, ale překvapivě, ona roste hyperbola rychlejc. Protože když se dostane exponenciála do nekonečna hodnotou, až, až v nekonečnu, když to hyperbola... Roste opravdu rychleji, exponenciála by šla nějak takhle, myslíme si, jak je to to, ale tohle se dostane do, do nekonečna už v konečném čase, jo? tady v čase nula. Kde je jakákoliv exponenciála v čase nula? Jo. E na nulu je jedna, tak to, to není žádná rychlost. A v, v lineárních systémech se tomu říká únik v konečném čase, že v konečném čase je to v nekonečnu, uteklo to a je to třeba takovýhle jednoduchý systém, má takový chování x tečkou rovná se x na druhou. Pro počáteční podmínku x v 0 je 1, se dá, byste uměli ještě asi vypočítat, měli jste trošku nějaké řešení na rovnic jednoduchých, ne s, s hábalou habalou nebo s někým takovým. To byste uměli, tak řešení je právě ta, hyperbola 1 lomeno jedna minus t. No a když to budu simulovat, tak prostě se nikdy nedostanu do času jedna, protože tady už to bude nekonečný. Jo? Tak nic takového není v lineárních systémech možný. A pak jsou takové úvahy, že se to tadyhle za tou jedničkou z toho nekonečná se vrátí a nakonec to budeme mít, nakonec to vlastně skonverguje v nule. Jo? Tak je to taky jako svého druhu stabilní a přitom takhle nesmyslný. Tohle je zajímavý. X tečkou rovná se sinus x. Takhle jednoduchý systémek. A protože sinus je periodický, tak takový systém má nekonečně mnoho ta rovnice má nekonečně mnoho bodů, kde nalevo je nula, neboli to má nekonečně mnoho ekvilibrií, nula, pí, 2, pí a dolu zase. A tak když je to ekvilibrium, když to prostě začíná v nule, tak to zůstává v nule navždy. Jo. A teď, když je to počáteční podmínka o trošku větší než nula, tak ku podivu nekonverguje k nule, ale konverguje k tomu druhému řešení v pí. Jo. Tak, tak tady, tady je ukázaná prostě konvergence z různých počátečních podmínek. Je tam teda nekonečně mnoho ekvilibrií a některý jsou stabilní, a jiný nejsou. Tak třeba tadyhle to dole, to je pod 10, tak to bude 3p, tak to je stabilní ekvilibrium, a 2p je nestabilní a tak. Takže nekonečně mnoho ekvilibrií a ty jsou ale oddělený od sebe. Jo, nejsou kontinuum. Jak je to s oscilátorem? Když má systém póly na imaginární ose, tak je to vlastně oscilátor osciluje. My už to považujeme za, za nestabilní. Tak si zkusme namodelovat takovýhle nejdřív. Linární systém, ta rovnice by byla tady. A my si tam zkusíme dát ještě x s tečkou, y s tečkou, pardon, s koeficientem nula. Tak s tou nulou je to opravdu ten lineární oscilátor se trvalý kmity stejné amplitudy. A když trošku změním hodnotu toho nulového parametru, tak už to tak nebude, tak podle toho, jaký změním, tak ty kmity budou buď pomalu ubejvat, anebo přibejvat. Jo? Takže vlastně lineární oscilátor není moc dobrý oscilátor. Něco malého se v něm změní a on najednou nebude dělat, co chci. Ještě horší je to, je to, s amplitudou. Jo, tohle je fázový diagram toho lineárního systému nahoře, toho oscilátoru. Můžeme použít fázový diagramy i pro lineární systémy. A vidíte, co pro různé počáteční podmínky má různou amplitudu. Takže to je další velká nevýhoda lineárního oscilátoru. První byla to, že je vlastně na mezi stability, takže jako sám o sobě není stabilní. A druhá je, že amplituda závisí na počáteční podmínce. Proto se nevyrábí lineární oscilátory, to nefunguje, proto se vyrábí nelineární oscilátory, které jsou stabilní a tohle je jeden, jeden z prvních nebo jeden velice slavný. A ježi, že bych zapomněl, jak se jmenuje holandský, holandian ho vymyslel. Já si vzpomenu dokonce přednášky té legrace, nebo je to v příkladových slajdech. Jo. Van der Waals to nebyl, to byl ten, ten generátor, je takovýhle podobný jméno, snažil se na v první polovině už minulého století modelovat různé oscilace v lidském těle, srdce, stahy různých orgánů a vymyslel na to takovýhle jednoduchý, jednoduchý nelineární systém a jeho fázový diagram je tady. Ten systém má jedno ekvilibrium v nule, ale to je nestabilní. A pak má takovouhle trajektorii, která se opakuje. Tomu se říká limitní cyklus u systémů. Takže cokoliv se na ní dostane, tak na ní zůstane a bude to takhle, takže to bude vytvářet nějaký takovýhle kmity. Tady je to v časové oblasti, jo, tady je to v té fázové. A navíc tenhle ten limitní cyklus je, je stabilní. To znamená, když trošku změníme parametry, tak tam bude trošku jiný limitní cyklus, ale bude to pořád limitní cyklus. Amplituda bude pořád stejná. <kly> Když začneme s počátečními podmínkami trošku někde jinde, tak se to dříve nebo později dostane na něj a amplituda bude zase stejná. Tak tohle je, tohle je příklad fungujícího, ale nelineárního oscilátoru. A je mnoho variant. Na konci, na konci se potom podívám. Tak a pak jsou ještě samozřejmě aspoň v matematice, ještě divnější věci, jo, tak taková nelineární rovnice prvního řádu nemá řešení ve smyslu, že jejím řešením žádná diferencovatelná funkce nesplňuje tuto rovnici. A přitom je to velice, velice zjednodušený, zjednodušený model takového bimetalového termostatu, jo, který, by, kmital teda bez nějakého spoždění, bez nějaké dynamiky. Jo. Nemá to vůbec... Nebo... Nevím, jestli jste v matice měli, ale tohle je zajímavá rovnice, jejíž řešení není jednoznačný. Obvykle u lineárních rovnic, když zadáme počáteční podmínku, tak máme jedno řešení. U tohohle ne. To znamená, kdybychom u toho dělali ten fázový diagram a ťukli počáteční podmínky, tak by se to mělo rozjet do, do různých směrů. Jo. A pak jsou takové ty věci, jako bifurkace, že při změně parametrů ten systém totálně mění svoje, svoje vlastnosti. Například nosník, když takhle bude zatížená nějaká tyč a vy do ní cvrknete, tak bude takhle kmitat. Jo. A když ji zatížím víc, tak ona se prohne a když pak do ní cvrknu, tak bude kmitat ta prohnutá, ale buď bude kmitat takhle kolem tohodle, anebo se prohne na druhou stranu a bude kmitat takhle. Takže já jak moc do toho kmitnu, tak na začátku, tak to bude kmitat ve dvou různých stavech. A když si to takhle nakreslím v tom diagramu, tak to mělo prostě jedno ekvilibrium a tadyhle vody z té hodnoty, té síly, kterou na to působím, se to rozštěpilo na dva. To je to, čemu se říká bifurkace. Ještě pro zajímavost jenom, protože ten chaos studenty většinou zajímá, víc o tom zase Sergej Čelikovský v magisterském studiu, v tom předmětu nelinární systémy. Deterministický chaos je chaotický je systém, který se pohybuje chaoticky, to znamená, nikdy do budoucna neuteče do nekonečna, ale ani se nebude opakovat. Jo, to je v zhruba řečeno definice chaosu. Když to bude systém ve spojitém čase, jaký musí, mít, jaký musí mít nejmenší řád? Po zajímavost, tohle není řízení. Může být chaotický systém druhého řádu, to znamená, abych od něj mohl kreslit. Fázový diagram, Chaotický systém prostě z těchto počátečních podmínek se bude chovat nějak takhle, tohle ne. Může to být chaos nebo ne? Tak hádejte. Co nesmí, co nesmí nastat? Nesmí nastat to, že ty čáry dvě se protnou. Protože pak by to nebylo jednoznačné řešení. Jo? Tady by najednou jsme nevěděli, kam to má pokračovat. Tak ne, ukazuje se, že v rovině není dost místa na to, aby se takhle chaotická křivka aby trvala až do nekonečna. V prostoru, jo, a proto chaotické systémy ve spojitým čase musí mít minimálně rozměr dva, Musí. Tři, což ten Lorenzův atraktor byl právě třetího řádu s tím počasím. Jo? Jak jde u diskrétních systémů? Může být, jo, fázový diagram diskrétního systému je podobný, akorát, že čas je diskrétní. Tady to může být chaotický. No může, protože tady se to může protnout takovým tím způsobem, nesmí se jeden bod dostat do druhého, ale mezi okamžiky vzorkování, řekněme, se to může vesele. Jo, tak tady dost místa je. Takže diskrétní systém může být chaotický i pro druhý řád a dokonce i pro první řád. To je to známý logistický zobrazení, máte ho příkladových slajdech, taky slavná věc. Tak a teď, teď co s takovejma, když máme teda soustavu, která je nelineární. Tak pokud máme i úlohu, která má lineární charakter, třem chceme třeba, aby výstup soustavy se držel na nějaký hodnotě, aby jsme vyráběli něco, v patřičném množství nebo v patřičný kvalitě a tak. A nebo když chceme něco sledovat, to znamená, chceme být blízko nějaký, nějaký trajektorie, která je předem vypočtená nebo je průběžně měřená, tak se snažíme to linearizovat v okolí toho pracovního bodu nebo v okolí pracovní trajektorie. Zase doufám, že jste měli... Linearizaci v okolí trajektorie, což je jenom trošku obtížnější než v okolí ekvilibria. Je to v těch opakovacích slajdech i k tomu dle kurzu, ale loni jste to měli. Jo. To je tenhle případ. Použijeme lineární regulátor, navrhneme ho tak, aby splnil ten cíl. A tak, aby akční zásahy byly malé, abychom byli blízko toho pracovního bodu a aby se ta nelinearita moc neprojevila. Pak jsou takový ty případy, že ta soustava je třeba lineární a my navrhneme regulátorem, že ho neumíme udělat lineární. Jo, typickou nelinearitu, který se těžko brání, je ta saturace. Jo, zesilovač výstupní regulátoru nemůže dát úplně neomezený napětí. To samé v mechanických systémech. Tak tady my tam přidáme tu tu? Tak tady to linearizovat nemá smysl, není ani co linearizovat. Ale musíme s tím nějak počítat, buď jsou na to nějaký zvláštní metody. Tady typicky je to tak, že se snažíme, dbáme opravdu na to, aby ty vstupní signály vypočtený regulátorem byly hodně malý a aby vůbec se nedostali z toho lineárního pásma Tý saturace. No. no a když to prostě nejde jinak, soustava i úloha jsou nelinární, tak musíme vzít metody, které jsou vyvinuté pro nelinární řízení, které taky existují, jsou samozřejmě mnohem složitější, zdaleka pro všechno nejsou, ale o tom je pak ten zvláštní předmět. A někdy dokonce může mít smysl linearizovat, teda použít nelineární regulátor i pro lineární soustavu. Já vám tam někde ukážu jeden příklad, nebo je v příkladových slajdech. Tak a jaký jsou ty typické typický nelinearity, které tam zanášíme my, tím, který jsou vlastně buď v tom regulátoru nebo v tom aktuátoru, jo, v tom, co vyrábí teda akční zástav. Tak jednak je to saturace, tu jsme probrali, pořezává nejen vstup, ale i výstup. To jsme, to jsme docela probrali. Druhý častý typ je pásmo necitlivosti. To je statická nelinearita, která, když ten vstupní signál je malý, tak se vůbec nic neděje. A teprve, když vstupní signál je větší než tohle, tak to na něj reaguje, anebo když je menší než tohle, tak to na něj reaguje taky. Typicky řídel tření v ložiscích, tak když s nějakou, nějakým malým momentem tím budete moc malým kroutit, tak se nic nestane a teprve když přidáte, tak se začne točit. Jo? Je tam prostě pásmo, kdy to je necitlivý. A když jsou tam ozubený kola, tak tam přibývá ještě jedno a tomu se říká český mrtvý chod anglicky backslash je lepší. A když si to teda představíte, jak točím tou jednou osou a jak takhle ty zuby o sebe zabírají a teď změním, změním směr otáčení, tak ten zub tenhle je opřený o tenhle a když se tenhle začne pohybovat nahoru, tak to chvíli trvá, než narazí na ten další zub a začne ho točit zpátky. Jo? Tak tohle je ten mrtvý tah vstup se už pohybuje zpátky a výstupné stojí. Typický provozubený kola. Takhle pak vypadá výsledek. Jo? Pokud se to točí jedným směrem, tak je to jako lineární, ale když se změní směr otáčení, tak je to chvíli nelineární, než to zase začne být lineární. No. Jo, a tadyhle mám ten příklad. Jednoduchý lineární systémek. V rovnice x rovná se minus x. Nebo rovnice x rovná se u, a my použijeme zpětnou vazbu z rovnicí u rovná se minus x, takhle to zavazbíme, tak reakce na jednotkový skok bude jako jsme zvyklí po exponenciále, dáme ta žlutá. Jo. A když do té zpětné vazby dáme takovouhle nelinearitu, signum, znaménko vytáhneme ven, z odmocniny, vodmocnina z absolutní hodnoty s vytaženým znamínkem ven je něco jako vodmocnina ze záporného čísla, když chceme, aby byla reálná a měla, měla záporný znamínko. Tak takovýhle nelineární zpětnovazemní regulátor z toho udělá reakci na skok tady tu fialovou. Za konečný čas se přesně dostane na jedničku a už tam zůstane. Co vám to připomíná? Je to jako deadbeat v diskrétním případě. Takže takhle by mohl fungovat deadbeat ve spojitém případě, ale je potřeba nelinearita. Zatímco v tom diskrétním případě ta nelinearitu jsme jako by nepotřebovali, ale ona byla skovaná kde? V tom vzorkování a v tom tvarování hlavně. V tom tvarování, jo? Tak nemyslím, že by se to někdy používalo, ale, ale může se, no. Jo, a ještě existuje jedna metoda, který se říká přesná linearizace. V jednoduchém příkladě, který ukážu, je až primitivní. Protože ta linearizace v okolí pracovního bodu nebo pracovní trajektorie je jenom přibližná. Je to aproximace. Nahradíme nelineární systém přibližně vypadajícím lineárním. Ale, čekajte, tak já abych to... Pro větší efekt překvapení... to budu psát, tak zase znova kivadlo, s tím se zažije spousta legrace. jeden stav bude uhlová odchylka fi, takhle měřená, kivadlo bude mít délku L a bude tady nějaký kroutící moment MC v obecně, v obecně. A rovnice, kterou, kterou, jsme na to měli, je ML na druhou, uhlový zrychlení, plus MGL, sinus odchylky se rovná tomu řídícímu momentu. Takovouhle. nelineární rovnice, typicky ji linearizujeme v pracovních bodech dolní poloha, horní poloha, anebo vodorovná poloha, to je u těch kanónů, když chcete, aby v tanku byl jak tank jede takhle nahoru dolů a ten kanon mířil pořád stejným směrem, tak to taky musíte linearizovat v tomhle tom, jo? To jsou ty systémy, které drží. A je to nelineární, je tady sinus. A já hledám m, abych to nějak uzídil. A teď já udělám takovýhle špinavý trik. Tohle tady nenapíšu. A dám to na druhou stranu. Minus mgl. O jsem si nepomohl, je tam pořád nelinearita. Tak já se jí tak krásně zbavím, že tohle nazvu nějakým jiným MCC. A mám lineární systém ML na druhou. Fíjí rovná se vstupu. Naprosto přesně jsem linearizoval, neudělal jsem nic přibližného, linearizoval jsem nelineární soustavu. No a kde, kde se ztratila ta nelinearita? Kam zmizela? No ona je tady vevnitř, že jo. Já budu tohle, ten kroutící moment, tvořit nějakým regulátorem, asi zpětnovazebním, tak ten regulátor bude muset umět vypočítat i tohleto. Jo, bude to nelinární regulátor. Vidíte na tenhle obrázek, Měli byste, když si se dáte do zádu, aspoň. Vy vepředu vidíte na něj? Tak to šedivý je model soustavy. Dva integrátory ve zpětné vazbě sinus a něco. A to, co já udělám, je, že já použiju zpětnovazební regulátor, který v sobě obsahuje ten sinus a pak ještě, pak ještě to K neboli obsahuje model, je přesně stejný jako ta zpětná vazba uvnitř z toho modelu soustavy. A vedu ho na začátek se znamínkem plus. Tak já jsem takhle uměle prostě udělal naprosto přesně z, lina, z nelineárního systému lineární systém. Takzvanou přesnou linearizací. A ten lineární systém, Tady by to byl dvojitý integrátor, tak ho pak můžu nějak navrhnout němu lineární regulátor. Ještě třetí zpětnou vazbu. Jo. A je to, je to naprosto přesný do té míry, jak dokážeme realizovat tu funkci sinus v tom nelineárním regulátoru. Jak rychle ji dokážeme spočítat, třeba v diskrétním případě. Jo. Ale tohle se používá, robotici tomu říkají, metoda Computed Torque a používá se při řízení kloubu robotů. A já nevím, určitě to se dneska umí vypočítat tak rychle, že asi tři klouby se tam tím dají řídit najednou. Jo. A když to je složitější systém, tak je s tím spojená obrovská věda, a to nechávám na, na, tom Sergejovi, jo, nějaký nový druh matematiky, ale u mnoha systémů tohle jde. No. Takže vlastně použijeme nelineární regulátor, aby jsme ale přesně, přesně linearizovali soustavu, co tam nějakou jinou a to budeme řídit. A ještě je jedna možnost, pokud ta neline... <coughs> nelineární soustava, <coughs> soustava má takový zvláštní tvar, že se skládá ze statické nelinearity plus dynamické lineární části, Jo, třeba, třeba to bude. Tady bude nějaký přenos, prostě F, S, a tady bude nějaká, nějaká nelinearita, jak to mám, takováhle. Tak se ji pokusíme změřit a můžeme sem přední už jako regulátor, dát k ní inverzní nelinearitu. To znamená nějak, nějak takhle. Tady to máte hezčího. Tak, aby tyhle ty dva statické bloky dohromady tvořily lineární část. Jo, takže tohle bude část regulátoru a teď najednou Tohle celé je lineární, takže já použiju lineární řízení. Známej případ je takzvaný Hammersteinův model lidského svalu. S tím jsme si kdysi hráli u paraplegiku, a ten má přesně tenhle ten charakter, a ta lineita je invertovatelná, je taková mírná. Jo, když se prostě řídilo se to, že ten paraplegik nehybe a necítí, necítí třeba lítkový svál a my jsme na to dali elektrody a jak se stahuje, no, dává se tam nějaký napětí nebo pulzy, tak se s tou nohou dá hejbat. Jo? A to má tenhle ten charakter, že je tam nelinearita, protože Bůh ví, co se v té noze jako děje a plus je tam dynamika toho svalu, jako by byl zdravý. Tak další možnost, Linearizace je inverzní nelinearitou, funguje v případě, že ta nelinearita je jenom statická, je invertovatelná a je nějaká, jako není moc divoká. No. Lineární systémy... Jsou buď stabilní nebo nestabilní. U nelinárních je to mnohem horší, protože můžou mít řešení různého typu, tak můžou mít stabilní i nestabilní řešení. Ten samý systém. Takže se mluví o stabilitě řešení, nikoli o stabilitě systému. A teď ty stability řešení jsou dvě. Dva typy. tohle, co budu říkat, je, když si to pořádně rozmyslíte, hrozně jednoduchý, ale studenti to dost často pletou. Tak, budu si bavit o stabilitě řešení, tak si nějaký takový nakreslím. Jo, tady je čas a tady je nějaký jedno řešení, byť by to byl systém prvního řádu. Jo? A ptám se, kdy je tohle řešení stabilní? Jak bychom si zadefinovali stabilitu? Asi je rozumný říkat tomu řešení stabilní, když nějaký jiný řešení, který začne trošku jinde, mu bude nějak hodně podobný. například tak podobný, že se k němu bude asymptoticky blížit. Jo? A pokud bude existovat nějaký okolí tohodle systému, a jak já mám ty delta, jo, tohle je delta a tamto je epsilon, jo? Pokud existuje nějaký delta okolí těchto počátečních podmínek, takový, že pro všechny jiné řešení, začínající kdykoliv v tom delta okolí, tak všechny z nich budou se asymptoticky blížit tomu původnímu řešení, co o něm mluvíme, tak tomu říkáme, že to původní řešení je asymptoticky stabilní. No? Začneme-li blízko něj dostaneme se na něj stejně. Jo. Matematicky teda řečeno, to máte napsané, existuje delta, alespoň jedno delta okolí, takový, že když vememe počáteční podmínku z toho delta okolí, ale různou od nuly, nebo různou, než je to řešení, o kterém se bavíme, tak to výslední řešení se bude blížit asymptoticky tomu původnímu. A pak je ještě jedna jiná definice stability, tý se říká Japunovská. A ta je takováhle. Když tohleto řešení je stabilní, pak pokud začneme někde blízko, ale jinde, tak se to blízké řešení nemusí, nemusí konvergovat, ale musí zůstat v nějakém okolí, v nějakém tunelu kolem tohohle původního. Jo, a tohle, ten tunel, ať má poloměr epsilon a tadyhle to v okolí pro ty počáteční podmínky, ať má zase poloměr delta. Jo. A teď je to taková ta u studentů neoblíbená notace epsilon-delta, kterou pletou, ale musí to být tak, že ke každému epsilon, který já tady vyberu, ke každému tunelu, musí být někdo třeba vyschopnej najít delta takový, že když začneme kdekoliv uvnitř toho delta, tak nevyjedeme z toho epsilon okolí. To pořadí je epsilon delta, ne v opačně. Jo? A tomu se říká japonská stabilita. Pokud by to bylo zvláštní tím řešení, mu říkáme ekvilibrium, tak vlastně ta čára tlustá by byla rovná a, a, jinak by všechno platilo. Jo? A to ekvilibrium se na něj můžeme podívat taky takhle odsud z tohohle řezu. Tak by to bylo tak, že ať máme tadyhle teda to ekvilibrium, když jsme v něm, tak v něm navždy zůstaneme, protože to je ekvilibrium, a to ekvilibrium bude asymptoticky stabilní, pokud existuje nějaký delta okolí takový, že ať začneme kdekoliv v tom delta okolí, tak asymptoticky to řešení přejde do toho ekvilibria a pak už tam zůstane, nebo přejde do něj dřív a pak už tam zůstane. Jo? Zatímco ta Japunovská pro případ ekvilibria je taková, že my vybereme ten tunel Epsilon a musí existovat nějaký delta v okolí pro ty počáteční podmínky, takový, že ať to začne kdekoliv v tom delta, tak to nikdy neopustí to Epsilon. Jo, tak to je, to je ten samý obrázek, koukanej takhle jako v rovině tabule. A teď podle toho, jaký jsou ty okolí, pokud třeba by to delta mohlo být nekonečno, tak pak se tomu systému říká globálně asymptoticky stabilní. Z každého bodu skonverguje do, do toho ekvilibria a tak a to už nemusíme tady mít. Ale vyzkoušíme si, jestli tomu rozumíte, na lineárním systému. Jak je to s těma dvouma pojmama u obyčejného integrátoru? To je lineární systém, tak jestli pak je asymptoticky stabilní. Tak to mi rovnou můžete říct, aniž bych cokoliv kreslil, že není, protože má, je na mezi stability. Jo? Takže ve vstupu integrátor bude mít počáteční stav x 0 Ekvilibrium má v nule. Když, to, když bude počáteční stav nula, tak si tu nulu udrží navždy. A když ten počáteční stav bude nenulový, ale nějaký malý číslo, tak jeho výstup padá takhle a nekonverguje asymptoticky. Takže asymptoticky stabilní není. No a jak je to s tou japonovskou stabilitou? Je integrátor japonovsky stabilní? Vemte to, to podle té definice. Tady je ta nula a já vám tady nakreslím nějaký to epsilon okolí. A budu chtít, abyste vybrali delta okolí pro počáteční podmínku takový, aby výstup integrátoru zůstal uvnitř tohoto, toho tunelu. Tak to je jednoduchý, ne? Jaká musí být ta počáteční podmínka? Nula, někdo říkal? No dobře, ale to není, to je tady, že jo? Když to ta definice chce, že musí existovat nějaký nenulový v okolí, třeba malý, který to musí být splněno. No tak přece, když začneme kdekoliv tady, no tak to bude pokračovat takhle rovně a jsme v tom. To znamená, musí platit že absolutní hodnota x0 musí být menší nebo rovna tomu epsilon, neboli tady stačí vzít delta rovný epsilon. Nebo jakýkoliv menší. Jo? Tak jeden regulátor je, ten jeden integrátor je lepnovsky stabilní. Není asymptoticky. To bylo lehký. Teďka co dva? Dva integrátory, spojení dvou integrátorů, jak to bude? Asymptoticky stabilní, asi nebude, to rovnou odložíme, protože je, jsou na mezi stability dvojnásobný pól, tak to není. Ale jestli pak je spojení dvou integrátorů punovsky stabilní. Představte si, jak vypadají ty průběhy. Klidně si to můžete spolu probrat po skupinách. Já mám přednášku. Pořád. Ahoj. No jo, vlastně já už jsem měl skončit, že jo. Tak tím skončíme. A tohle je zajímavý. Tak kdo, tady nějaká skupina, která si myslí, že liapu, je liapunovsky stabilní, prosím, zvedněte ruce, a která si myslí, že není. Tak, a víte, která skupina má pravdu? Ani jedna. Jste se zapomněli zeptat, jak jsou spojený. Máme dva integrátory, dobře. Můžou být buď v sérii, anebo paralelně. A to je přece rozdíl. Tak tady, když bude nenulová počáteční odmínka, tak tady bude takovýhle konstantní signál, jo? No, ale tady, ať už bude nulová nebo nenulová, tak z toho bude rampa. Podle počáteční podmínky tady by začínala vejš nebo níž a tady to dává tu směrnici. A to bude platit pro jakýkoliv počáteční hodnotu tady, pokud to nebude přesně nula. Pokud to bude přesně nula a tady taky, tak to bude nula. Ale když vám tady nakreslím nějaký tunel, tak jediný, jediná možnost je tady delta rovno nula a to tomu odporuje té definici. Jo? Takže stereový spojení dvou integrátorů není stabilní ani asymptoticky, ani Lyapunovsky. No a co tadyhle? Když tady bude mít nějakou počáteční podmínku x0, no tak tady bude takhle konstanta. Když tenhle bude mít nějakou počáteční podmínku x1, tak tady bude nějaká jiná konstanta, tady se sečtou. Jo, a když já vám tady nakreslím nějaký tunel epsilon, který to nesmí opustit, No tak vy vyberete v okolí těchto počátečních podmínek, že jo? Muselo by to být z nějakého z nějakého kruhu asi, který tady bude mít poloměr 1 nebo něco takového, jo? Pro malý x1 může být x2 trošku větší a, a tak. No, možná to není kruh, ta je jedno. Takže jo, takže tohle je asymptoticky stabilní. Jo? A teď teda úplně, úplně v rychlosti, protože jsem to, jsem to přetáhl, tak jenom, jenom jako vtip, může být systém, který je liapunovsky stabilní a není asymptoticky stabilní, může, to je ten integrátor. A co teď opačně, může být nelinární systém, který je asymptoticky stabilní a není japunovsky stabilní, který konverguje k nule a přitom nezůstane... Žádným epsilon tunelu. Jsou takové lahutky. Máte někdo nápad nějaký? Ten s tím, co uteče do nekonečna, ta hyperbola je určitě takovej. Jo, poté, co utekl do nekonečna a opustil jakýkoliv tunel, tak se pak vrátil z druhé strany a skonvergoval k nule. Ale to je divný systém, uznávám. Tak tadyhle máme takovýhle. Rovnice jsou tady v, v polárních souřadnicích a systém má takový zvláštní tvar, že všechno je přitahovaný tady k té jednotkové kružnici a jakmile se to na ní dostane, tak jí to takhle doleva objede proti směru hodin a skončí to v bodě 1-0. No a když já vám vyberu jakýkoliv epsilon v okolí, který bude menší než ta kružnice, tak ono, jak to tam do toho ekvilibria se dostává jenom po té kružnici, tak to z toho okolí vyjede a pak to skonverguje. Tak jenom pro zajímavost, že to jsou fakt nezávislý pojmy. Děkuji za pozornost. Podívejte se ještě na to, kdy je lineární... Ne. Jak je to se stabilitou ekvilibriá a linearizace? Na to je tam jeden slide. A kruhové kritérium stability můžeme ignorovat. Děkuji za pozornost.